És így egy nagyon éves érdekes csártalára mondani. Olomouci přivítám. Po roce SKP Komenda Brno. Společně budeme sledovat české kolo extraligy boxu. Nyní představení hlavních aktérů. Muži váha za Brno Staraník Paláš. Bantamová Paláš Petr Korený. Pérová Prešer Němec. Lehká Šimek Dubla neobsazuje. Lehká Vedrová. Nejedný Vyžiriaky. Vedrová Prešer Dubla neobsazuje. Lehká Střední. Marta Rusian Svačina. Střední Pavel Dostal Ondra. Poltěžka Brusel Vědus. Těžka Posolda Seda. A hlavní rozhodčí dnešního utkání je pan Jiří Žilasko rozhodčí a Jiva Sostravy. Ringový rozhodčí je pan Blažej Hlacoš. Na bodech jsou dále pánové Lubomír Zetek z Děčína a Jaroslav Orbice z Trnova. Oba rozhodčí první třídy. Vedoucí ruského hosti je pan inženýr Radislav Rozík. Trenér z Brna pan Jan Bezvoda a Karel Malý. Trenér z Dukly Alexander Pemír Klobařán a Josef Michálek. Toto utkání vyhrál na podi Jiří Svačina, zaopřejeme. Za utkání následuje Brno. Ve střední váze uvidíme dvojici Dostal Ondra. Rikony první kolo. Děkujeme.
Mano, remessa.
Come on, Tyler!
Grazie a tutti.